Dámy a pánové, našimi dalšími hosty jsou Berenika Kohoutová a Marika Šoposká. Marika a Berenika? Ano. Já vám dám, jestli vám to nebude vadit, budu oslovat jenom křestníma jménama, protože pro mě... Tam to nevadí. My musíme takhle být na sebe nalepený, takže... Jako abyste slyšeli? Ne, kvůli kameře. Kvůli který kameře? No, která nás zabírá. Tak vám řekli, že máte také na sobě ležet celou dobu? No, my posloucháme režiséra, takže... Jo, takhle, my jsme se právě byli z toho vykolení, že nám nenapsal text. Já se mám jedno, ale režisér, to je pro vás důležité, jako pro mladý herečky. No ale měli bychom říct to důležité, že vy jste tady proto, že kromě toho, že jste herečky, tak vám teď vyšla knížka, že jo? Která vyšla vlastně, no, to je ono. Můžeme vám ji dát. Sedmilhářsky, děkuju. Ano, a ona vyšla vlastně na základě toho, že jste psali spolu blog, že jo? Nebo píšete ho ještě? Teď jsme měli menší pauzu, ale chystáme se ho zase psát. No a on je to takovej, jak byste to definovali, ten blog? Takovej blog mladých hereček? Ne, to určitě, ne? Takhle bychom to asi nedefinovali. Ne? Veřejný dopisy, bych řekla. Ano, jsou to, my to píšeme ve formě dopisů, který adresujeme tý druhý. Jedna druhý. Mm-hmm. No ne, tak tady třeba koukám o tom, jak jsem blbá debilní kráva. A hned zatím je čus, Maru. No. No. To byl tvůj příspěvek, no, ne? Ale ty příspěvky většinou bývají moje. Jo? No. Berenika se tak sebemrská. Jo, trošku. No. Já se sebemrskám a používám sprostý slova. Jo. Ne, já mám na starosti takovou tu slušnější mateřskou část blogu. Aha, čili sedmilhárčin předporodní nářek, to je vaše? Jo, to je moje. To vy máte jako slušnější, to tak vám vzniklo mimo děk, že jedna je trošku od rány. No, asi jo. Ale my si to rádi prohazujeme i. Jo. No, jak a píšete tam taky o show businessu, teda o tom světě divadla, filmu, televizí? Ku podivu za stolik ne, my máme tak pestrý asi osobní život, že tu práci jsme z toho nějak vypustili trochu. Jo. No. Prosím vás, jak je pestrý? Strašně, strašně, opravdu úplně strašně pestrý. Ale tak jako... Jenom namátkou pár střípků, teď jste tady viděli, Dominik má kypestrej. Jo, my máme aspek stejně jako Dominik vlastně. Ale ne, akorát nemáme toho pejska teda. Toho bychom teda rádi, ale bohužel. Zatím ho nemáme. Toho Dominikova bychom rádi. Jo. To věřím. No. Tu svíčkou, jo. Viděli jste ty snídaničky jeho? Jo, my jsme si na to krásný. Já jsem se ptal, protože mně to přijde takový, že tady Dominik Hašek, hele, světová hvězda a takovýhle snídaničky, mně to přijde úplně nepatřičný. No já jsem to vůbec nevěděla, že si takhle ujíždí na snídaních, to je dobrý. Že ujíždí na snídaní. No ale teď jde o to, kam jede, hele, teda, protože mně to přijde strašně skromný takový. Vám ne? Já teda musím říct, že co se týče snídaní, tak já si to vždycky hodně užiju, protože si říkám, že to je to jídlo dne, který potom vyběhám za celý den, takže si dám víceméně úplně všechno. No tak Dominik taky, ale on pak tak vzpomíná na houstičku, no. Já. Tak zase není dobrý se přejídat, jo. Jako to je právě jako skvělý. To my zase děláme rádi, no. Jo. Protože když se člověk jako přejí, tak si potom musí lehnout chvíli, aby mu to vydávalo. Ano, to jsem přesně chtěl říct, že pak člověk se chce spát. A to je blbý, jo. No tak já většinou pak už jedu něco dělat, no. Jo, takhle. Jo, tohle. To Berenice úplně vypadlo z hlavy. Vy jedete něco dělat, no ale tak byste nejel jeden den, no. No. Byste se přejet, no. Ne? Taky by to šlo někdy. No, já myslím, že jo. Já bych klidně nejela nic dělat teda. Klidně? No. A vy koukám, jako máte takový určitý jako ideál. Nepsat je pěkný a jak jste říkala, přejíst se je dobrý a nevstávat. Čili tam bychom si rozuměli, to jsou takový tři věci. To jsou takový sedmilhářský pravidla, to my s Marikou máme. No a to sedmilhářský, že jo, to jste tak nazvali i tu knížku a to vy máte takový koncept. Mm-hmm. Že se přejídáme a nic neděláme. No ne, ale proč sedmilhářský? Tak sedmilhářky jsou tu, protože my s Berenikou milujeme film Věry Chytilový Sedmi krásky a tím je to vlastně inspirovaný. No.
No, to je krásný film. Ano. No, a oni tam a ty holky tak trošku zlobějí, no, ale zároveň to myslí hezky a to se nám líbí. Jo. My taky jo zlobíme, ale myslíme to hezky. No to jsem ještě neslyšel, že by nějaká žena řekla, to myslím hnusně. Jo, to je pravda. A zlobíte, to říkáte čemu, prosím pěkně? No, když se přejídáme, nic neděláme, nevyměňujeme dětem pleny, tak... Nebo si třeba na pudrujem bílým pudrem a řekneme našim klukům, že je nám špatně a nemůžeme jít na nákup. Řeknete vašim kluku a vaši kluci? Nám uvěřej. A jdou nakoupit. Chudinky. A ještě si volaj, ne? Volaj, no. Jo, ty tví je taky blbě, mě je taky blbě. Volaj, no. Ona je bílá jako stěna. To je strašně. Ta tvoje taky. A vy si to domluvíte dopředu, napudrujete a pak to napíšete. Mm-hmm. No. A oni, když to čtou, jak se tváří? Oni to moc nečtou. Oni to radši moc nečtou. Ne? Mm-mm. V rámci zdraví svýho. Nebo možná se jim nechce, já nevím. Mluvili jste o tom s nima někdy? Moc ne. Oni moc jakoby obecně nemluvěj. Úplně. Jako, a hezky je, že to víte o obou. No, oni jsou stejný, takže... Oni jsou takový stejný. Hodně podobný. Jak se to stalo? Jsou dvojčata. To jsou dvojčata. Takže vy máte vlastně jednoho chlapa. Ale ve dvou exemplářích. Já jsem si našla kluka, Berenika mi ho záviděla, tak jsem jí řekla, najdi si kopii a ona to udělala, no. Vy máte dvojčata. No jo, tak to vlastně máte úplně identický dojmy, ne? Jako máme dost často podobný dojmy. Podobný dojmy. Liší se vůbec něče? No, asi jo. Jo. Jeden mluví možná o trošku víc než jo ten druhý. A má takhle vlasy víc, víc mu takhle stojí vlasy. Jo. Ale to až po dlouhým pozorování se zjistí. A má menší pravý oko možná. Jeden. A nemá mezírku mezi zubama? Jo, ano. Jeden má mezírku dost velkou a ten druhý ne. To je takový velký, jako takový velký rozdíl. Velký rozlišovací znak. Čili to je první, kam se koukáte, když přijde domů. A pak podle dětí. A podle nás teda taky. Podle dětí a podle nás, ale nás taky lidi pletou, takže to je potom blbý. Jo, čili vy působíte jako taková skrumáš lidí, kde skrumáš nikdo neví, kdo je kdo vlastně. Jo, a vy sami musíte dávat pozor na mezírky mezi zubama, abyste... No občas jo, no. Jo. A oni jsou jakoby schovývaví, že kdybychom si je spletli, tak asi... Ani nic neřeknu. No. Třeba se to už i stalo a člověk neví, že jo. Hej, je to možný jméno. Je to jedno. Tak je to v rodině furt, tak je to Ale je zajímavý, že i povahově jsou si tak podobní. Oni někdy bývají vizuálně, ale povahově výrazně jiný. Mm-mm. To není ten případ. Mm-mm. A není to pro vás ničím takový, něčím je to asi přínos, že obě máte hrozně podobný dojmy, tak na to jste dvě, na stejný no problémy trošku, že jo? Ale v něčem to musí být zase zvláštní, ne? Ani ne, nám se to líbí, ne? No, vlastně jo, nebo jsme na to zvyklí. Zatím samý výhody teda. Jo, samý výhody? Jo, jo. No a zlozvyky třeba mají taky stejný? Jo. Jo. To ty mají asi úplně nejstejnější, asi no, nejpodobnější. A co ta, v jaký oblasti to je? Jako? Nakupování. Nakupování? No, oni strašně dlouho třeba pro tři věci no a kupovat dvě hodiny. Studujou ty obaly? No, oni asi vybírají, co je pro nás nejlepší. Oni vybírají, co je pro vás nejlepší. A podle čeho? Podle, já nevím, podle toho, jestli to je bio. Jo. A tak vy jste tak dobře pěstovaný obě asi, ne? Mhm. Že jo? Jo, jo. A je to my tam... se, no, my se pěstujeme se... s nima i spolu navzájem. Když no manželé jako nejsou doma, tak si vystačíme spolu, ne? Nějak. No, to určitě. To doufám. No. Chtěli byste si třeba ráno u snídaně číst? Číst? Jo, třeba kdybych vám dal snídaně knížku. Já bych se hlavně, v první řadě hlavně chtěla někdy nasnídat. Já se musím najíst právě přesně, protože jinak já no vůbec se nesoustředím. No to já chápu, no. No. To já taky ne. No ne, kdybych vám dal k snídani třeba nějakou knížku, takhle kalendář. Jo, tak kalendář? No, abyste věděli, kolikátý ho je. No. A fotky kamarádů k tomu mej. Vašich? Já bych no no. Proč? Tak, abyste měli hezký ráno. Jako s vašimi kamarádama? No s fotkama, tak jako. Já s tím chocholoušem nebo třeba, no.
Já nevím, jestli bych s vašima kamarádama na fotkách. Je to bych vám dal jenom tak, jako... No, co byste tam chtěla mít teda za fotky? Za fotky? Ne, no, co byste chtěla k té snídaní mít za doprovod teda? Doprovod? Žádnej, že jo? Já nevím, já jsem docela ráda, když jakoby vlastně jsem sama na tu snídaní doma. Hmm. A mám svůj klid. Když si někdo připraví a odejde. To je ideální. Jo. No dobře, a k té snídaní vám vyhovuje, když máte jen to jídlo? No, noviny jsou dobrý. Jo. Ne, Margo. Ale ne, hokej, ten Dominik se bojí, jakože na něj budeme dělat nějaký tlaky. Já vím. Ne, to on se zas tak nebojí, ale mě to tak zajímalo, že jo, jenom jestli třeba to nemůže být nějakým způsobem zajímavý. Třeba mě to nikdy nenapadlo, jenom proto se na to ptám. No, ale čili by se ráda najít jenom tak v klidu a vy, Mariko? No, já jsem se dlouho v klidu nenajedla. Tak moc jak nevím. To? Já si to moc nepamatuju. No, má to dítě. Já mám to dítě. No. No, takže ráno nejíte, protože máte dítě? No, dost často ne, no. No, tak jíte později. To tak odsouvám celý den. A někdy zjistím, že jsem se najedla až druhý den třeba. A vy, Bereniko, vaříte? No vy ne, vy nevaříte, vy čekáte na dvojčák. Já čekám. Ne, já taky občas vařím ty snídaně. Jo. Dneska zrovna jsem dělala. No, protože šla jsem, aby to tady mohla říct. Ne, než jsem šla na zkoušku, prostě do divadla, tak jsem si udělala snídaní mně, mýmu jako manželovi a jeho synovi. Uh-huh. A co jste dělala? Míchaný vajíčka. No, to je? Už jde. A se zasmál někdo? To je jako sofistikované jídlo, ne? No je. Potom Dominikovi mě to přijde jako hostina úplně. Dominik měl do srdíčka, ale no. Vajíčka. Děláš je do srdíčka. Tak nemám tu pánvičku, no. Na tom no. Budeme muset zapracovat. Nějaká zeleninka byla na tom? Nějaký byla zeleninka, no. Byla pažitka, jo, řetkvičky. Pažitka zrovna byla řetkvičky i rajčata. A žitný chléb? Patka. To máte vy rád, žitný chléb, to já vím. Ano, mám, no. A pěstujete si pažitku sama? Veronika Koutová, Marika Šoposká.